Můžu se zeptat? Vy znáte toho frajera, co jste si říkali pro kartičku? Jak často na to koukáte? Hodně, každý den. Když natočí video, tak... Každý den, non-stop. No, když mám přístup k počítači, tak... 24 hodin. Na YouTube. Jako fakt? No. Jo, jeden z mála youtuberů, na který koukám a který mě vážně zaujal. A kolik jich znáte, holky? Kolik jich znáte? Spoustu. Hodně. Ale pravidelně koukám asi na... 4 na 5 možná. Tak 3. Snad všechny youtubery, který mají více jak 50 tisíc odběratelů. A kolik času trávíš na YouTube teda? Hodně. Takže ty už nejsi na televizi, ty jsi na YouTube. My máme na televizi YouTube, takže... No. A co když přijde k televizi táta nebo máma? Tak to mají blbý. Co ti na to říkají? Tak já si jdu na svůj notebook. Jak je ten obsah, co se tam nejvíc líbí? Nebo co se ti nejvíc líbí, když natočí? Sex poradna. A nějaký takový ty nákupy a takové věci, to tě taky bere? Když někdo nějaká... Jo, od holek. Jo. A chystáte se tak něco natáčet, holky? Ne. No, tady já Nikolka natáčí. Takže za 2 videa 30 odběratelů. Máš, jo? Aha. Takže příští rok tady můžeme čekat na tvoji autogramy. Tak děkuju, holky. A vy znáte jiný youtubery, nebo proč jste tady vy? No, my jsme tady na soutěži. Cože? My jsme tady na soutěži, ne? Vy jste na soutěži? No. Takže vás youtuber nebere? Ale jo. Já jsem youtuber, ani do se nechodí. Jo, tady... Ty jsi taky youtuber? Aha. 60 odběratelů. 60 odběratelů. A na jaký youtubery ty koukáš? Na jiný, no. Na jiný. Ale jako občas ani koukám. Jo. A jaký... kolik času trávíte na YouTube každý den? To vyjde. Jak to vyjde? Tak 10 minut? No, tak ne. Spíš 3 hodiny? No, tak hodina, hoďku. Dostanete ovšeřit vy všichni, kteří máte na ruce právě tu pásku. Ten byle má samozřejmě, protože si můžete zakoupit. A prucím, jak už jsem to zmiňoval. A říkal jsem si, že to je docela dobrý přivýdělek.